No a kritická situace není jenom ve středních Čechách, ale také v nemocnicích v Pardubickém kraji, protože tamní zařízení v úterý vyhlásili stav hromadného postižení osob. Jak to vypadá aktuálně, dozvíme se záhy. Martin Netolický, hejtman Pardubického kraje, nás teď poslouchá. Dobrý den, pane hejtmane. Dobrý den. Já vím, že to vlastně není až tak dlouho, ale přeci jenom už se stihlo nějak projevit stav hromadného postižení osob. Postupně se ulevuje nemocnicím a mohou začít fungovat aspoň v rámci nějakého běžného režimu, nebo ta vyhlídka blíží se podle vás? Je to skutečně různorodé, protože zatímco jsme měli od úterý problém především v západní části kraje, Pardubice-Chrudim, tak podle dnešního ranního hlášení máme obtíže v Ústí nad Orlicí, dokonce Ústecko-orlická nemocnice žádala o převoz pacientů během videokolu, dokonce jsem měl informaci, že se zhoršuje stav některých pacientů v Pardubicích. Jinými slovy, ten problém tady setrvává. Určitě nemůžu říct, že by se situace zlepšila. Mohu na druhou stranu říci, že se ani nějak dramaticky nezhoršila. V této chvíli podle ranního hlášení je v našich nemocnicích 513 osob na těch infekčních covidových lůžkách. Znova zdůrazňuji, že to je jenom ten segment, který se týká tedy covidových pacientů. Je to ve srovnání s jinými kraji poměrně hodně. Když jsme vyhlašovali ten stav hromadného nebezpečí osob nebo postižení, tak bylo 502. Čili vidíte sami, že se pohybujeme kolem těch 500, nejde to nějak dramaticky ani nahoru, ani dolů, ale v čem my vnímáme teď obrovský problém, tak jsou stále jednotky intenzivní péče, intenzivní lůžka, to je pořád ten hlavní problém. V současné době řešíme také možné zapojení těch ambulantních specialistů, případně zdravotních sester. Tak jak jsem ráno na videokoulu byl informován, tak snad nejde v tuto chvíli ani tak o lékaře, ale skutečně především o zdravotní sestry, protože pokud bychom z ambulantního sektoru jich dostali, řekněme, desítky, tak jsme schopni otevírat další lůžka. To je to, o čem neustále mluvíme, že ta limitace není z hlediska faktického počtu lůžek jako takových, ale především toho personálu, který se o ně stará. Já se na to právě dívám do tabulek ministerstva zdravotnictví, pane hejtmane, ono totiž na papíře to vlastně nevypadá nijak hrozivě, když samozřejmě tedy v kontextu současného dění některak hrozivě. Lůžka na jednotkách intenzivní péče pro váš kraj 15%, přístroje UPV 16%, reprofilizovaná lůžka 12%. Jsou na tom kraje, které vlastně jakoby na papíře na tom jsou jakoby ještě hůř. Tak v čem to spočívá? Výhradně v lidských silách, říkáte? Ale pane redaktore, já vám dám příklad. Vidím třeba tady před sebou tabulku 541 covidových pacientů v jižních Čechách, ale ty jsou o třetinu větší. My máme 513, půlmilionový kraj, a chci říci, že ty statistiky, o kterých vy hovoříte, tak obsahují mimo jiné volná lůžka, ale na těch takzvaných necovidových jednotkách intenzivní péče, intenzivních lůžkách. Rozumím. To znamená, my totiž musíme přísně rozlišovat, a ono se to v tom trošičku ztrácí, ty dva typy lůžek. Jedno jsou infekční lůžka standardní, a to jsou ty, kde máme covidové pacienty, a pak jsou standardní pro další péči, a to samé platí u intenzivní péče. To znamená jakýsi infekční intenzivní lůžka a ta ostatní. To znamená, že ty kapacity těch infekčních intenzivních lůžek je velmi málo. A podle toho, jak jsem byl ráno online přítomen té poradě, tak i během té porady, jak jsem naznačil, se děje to, že několik pacientů třeba v Pardubicích se zhorší a ze standardních lůžek jdou najednou nebo mají být převedeni na lůžka intenzivní péče. Takže opravdu je to velice dynamické. Na druhou stranu zdůrazňuju, že zatím to není dramaticky horší, ale rozhodně nemůžu mluvit o zlepšení. No, budeme držet palce samozřejmě, aby to zlepšení přišlo co možná nejdříve, ale když mluvíte o desítkách zdravotnických pracovníků, kteří by byli teď potřeba, máte za to, že je to reálné, že zkrátka odněkud mohou přijít? Jaké signály jdou od ambulantních specialistů směrem k vám? No tak pokud jde o samotné lékaře, tak já jsem včera, já nevím, jestli se tomu mám usmívat, prostě já jsem dostal tolik mailů, které jich vedle té solidarity, která byla vyjadřována, tak na druhé straně další maily přicházely od těch různých sdružení, která zastřešují jako organizace ty jednotlivé specialisty, protože se samozřejmě jedná o soukromá zdravotnická zařízení s jednotlivci a existují tady v České republice jakési zastřešující organizace a de facto od několika jsem dostal hlavně, jo, my to chápeme, ale hlavně si nevzpomeňte na nás. Prostě pokud tímto způsobem řešíme krizi, ve které jsme,
a nechápeme, že opravdu ten zdravotnický systém má být řízen jako celek, tak potom se z toho opravdu nemůžeme rychle dostat. Čili ode mě šel jasný úkol směrem k nemocnicím, řekněte mě počty a začneme jednat s těmi zastřešujícími organizacemi. A já nechci nikomu nařizovat pracovní povinnost. Samozřejmě, že ne. My chceme jít cestou dohody. A jakmile se dohodneme, tak tu pracovní povinnost podepsat. A to z toho důvodu, že je základním předpokladem pro nárok jakési kompenzace. A druhá věc, pokud my chceme ten ambulantní sektor oslovit, tak pro nás je například v tuto chvíli klíčová právě zdravotní sestra, například do našich očkovacích míst, protože my tam máme lidi, kteří normálně by sloužili na těch odděleních v nemocnicích, kde jsou zvyklí pracovat, ale v tuto chvíli očkují, protože na nás byla přenesena tato kompetence a my potřebujeme ulevit mimo jiné i tímto, to znamená jakýmsi přesunem našich pracovníků zpátky do nemocnic. Takže pokud budeme s někým jednat, tak je to především o očkovacích místech. A poslední poznámka k tomu je taková, že my nechceme zahltit teďka zase ambulantní sektor, aby se sesypal, vůbec ne. My chceme hovořit o jakési cyklické výpomoci. Když to přirovnám kdysi, moje matka pracovala na pohotovosti, to znamená pohotovostní služby, tak jak to bylo v minulosti, že třeba jedna měsíčně. Čili jakási cyklická výpomoc s jednotlivými službami a ta potom může velmi pomoci našim nemocnicím. No, pane hejtmane, já samozřejmě věřím tomu, že by bylo asi fajn, kdyby se hlásili zdravotníci dobrovolně, že nechcete vyhlašovat vysloveně pracovní povinnost direktivně, ale je nějaký limit, kdy už nic jiného nezbude, nebo skutečně ten názor, který jsme teď od vás slyšeli, tak můžeme brát jako definitivní a pokud se nikdo dobrovolně nepřihlásí, tak zkrátka nemocnicím nikdo pomoci nepřijde? Já věřím, že se s celou řadou lidí dohodneme. Víte co, ono je to o jedné věci, protože ve chvíli, kdy napíšeme a nařídíme tu pracovní povinnost, tak existují stejně nejrůznější výjimky. A těch výjimek je tolik, včetně nemocenské nebo ošetřování člena rodiny a podobně. A prostě nedonutíte, není v tuto chvíli nástroj, jak donutit. A já nikoho nutit nechci, jo? Protože ta situace je vyhrocená a myslím, že by to ani nebylo férové. Já věřím, že i ten nástroj, který byl vytvořen, tak je právě spíš nástrojem pro jednání a to, že se tomu říká nařízení pracovní povinnosti, já to vnímám jakousi formu, kterou my můžeme garantovat, že zdravotní pojišťovna potom tomu zdravotnickému zařízení, protože i praktický lékař je formálně vlastně zdravotnickým zařízením, tak to zdravotnické zařízení prostě dostane kompenzaci od pojišťovny. A to si myslím, že ten hlavní klíč, to znamená stát si konečně toto uvědomil a začíná trošku jednat podle toho, co my říkáme už měsíce. Každopádně uděláme všechno pro to, aby to nebylo násilné. My jsme takto jednali i v minulosti s mediky, to znamená s těmi studenty vyšších ročníků lékařských fakult, stejným způsobem i z různých fakult zdravotnických studií, ze zdravotních škol. S těmito dětmi, studenty, jsme jednali taky de facto na bázi dohody a podepsali jsme jim potom následně tu pracovní povinnost. Čili já věřím, že to bude fungovat. Pane hejtmane, ono se o tom dnes bude ostatně jednat na vládě. Opět pracovní povinnost pro studenty středních zdravotnických škol i pro mediky, i když existuje tady určitý protitlak od vedení těchto škol, že zkrátka teď už to není na místě. Teďka by mělo být po nějaké době prioritní zase jejich vzdělávání. Mě by zajímalo, jak to vnímáte vy jako hejtman jednoho z nejpostiženějších krajů. No, mám-li být upřímný, tak já se domnívám, že stavět zdravotní péči na nedostudovaných lékařích, případně nedostudovaných sestřičkách, to nemyslím si, že je úplně systémové, to už je až ta krajní výpomoc. Já si myslím, že musíme především hovořit o tom sektoru zdravotnictví jako celku a nebavit se pouze tedy o nemocnicích, ale o tom ambulantním sektoru jako celku. My zatím tady říkáme, že praktičtí lékaři, dětští lékaři, gynekologové, že se jich to netýká. Jak já jsem naznačil, tak pokud bychom šli cestou nějakých jednotlivých, řekněme, směn v očkovacích centrech, jak zdůrazňuju, nebo někde v nemocnicích, tak si nemyslím, že by to ten ambulantní sektor nějak dramaticky zasáhlo, protože samozřejmě všichni by vykonávali svoji praxi dál, toto by byla nějaká pomoc třeba 8 hodin měsíčně. Já vím, že je to prostě nepříjemné, že jsme se dostali do této situace, ale pokud máme tady například 300 praktických lékařů, dalších asi 200 těch různých dalších ambulantních lékařů, no tak to je 500 lidí jenom v našem kraji, jsem chtěl říct, jenom v našem kraji. A když bychom se podívali na celou Českou republiku, tak jsou to tisíce. Myslím, že v České republice asi 3,5 tisíce praktických lékařů. Já rozumím tomu, že mají své povinnosti, své obvody, ale pokud bychom přistoupili k nějaké společné dohodě o tom, že budou sloužit tak, jak to dříve bylo na pohotovosti, alespoň po nějakou dočasnou dobu, tak si myslím, že to velmi pomůže té ústavní zdravotní péči, čili nemocnici.
Martin Netolický, hejtman Pardubického kraje. Pane hejtmane, držíme palce a děkujeme, že jste se k nám připojil. Naschledanou. Děkuji také. Naschledanou.